Dobrý večer, ještě jednou hezký páteční večer. Teď pár minut o celebritách. Já jsem před chvilkou dělal zprávy, na které jste koukali, a teď v nich budu chvilku pokračovat, protože mám pocit, že uh, se to vymyká nějakému zdravýmu rozumu, myslím, chování politiku. že už to spadá sem do tohle pořadu VIP svět a stojí to za úvahu. Já vám dva příklady. Jo. Jeden je Jana Černochová, ministrině obrany, která se rozhodla bojovat za stíhačky F-35 tím způsobem. Svoji hruď, teda oděnou do trička stíhačka F-35, nej nejoblíbenější holka v alianci, takhle vystrčila na Andreje Babiše a dala mu taky to triko, a si to veme. Což mělo být pravděpodobně zastrašení Andreje Babiše, protože Andrej, hele, jestli nebudeš souhlasit a nebo budeš pořád pindat o těch, o těch stihačkách, že jsou špatně, tak já půjdu příště blíž nebo co. A to Andrej nechceš, protože jinak to nedává smysl. Andrej Babi se akorát ptal proč potřebujeme stíhačky F-35 a ne nějaký jiný a kolik to bude stát, že se mu to nelíbí. Což upřímně řečeno v tom parlamentu se tak nějak očekává. Jo? Já si pamatuju, víte, já jsem roční 1969, takže já si pamatuju různý parlamenty. Za bolševika tady byla jako federální schromáždění a pak jakási Česká národní rada. A to federální schromáždění spočívalo v tom, že se všechno odhlasovalo. Oni tam něco jako dali a oni, myslím, dokonce zasedali jenom jednou dvakrát za rok nebo třikrát za rok, takhle nějak. A měli tam jako hromady těch zákonů, ale to, je, to, to šlo jak na drátku, to si všichni zvedli ruku a hotovo. Teď je to komplikovaný, že jo? protože je tam babiš a opozice a první čtení a druhý čtení a třetí čtení a tohleto. S tím se jako bolševici tolik nemazali. Jo, to jedno, prostě sešli se dvakrát za rok, myslím, že to bylo jarní a podzimní zasedání federálního schromáždění, tam se odsouhlasilo 150 zákonů, měli to za den kluci fouklí a jeli zase domů, jo. Teďkon takhle. A druhý příklad, abych teda nezůstal dlužnej Babišovi, jo, který se rozhod se taky oblíkat do trika. A pořídil si triko Nutella, jo, jo, a, a kritizuje zase Fialu za všechno možný uh, v triku Nutella, jo, že máme den Nutelli a tím naráží na ten nešťastný nákup Petra Fialy. Takže oni se stali takový trikaři. Jo, Nutella a Petr Fiala, německá a česká Nutella. Mně přijde, přijde, že na něčem frče, že to není jako normální, že si z nás dělají legraci. Já vím, že dřív jsme tak jako s úžasem koukali na ukrajinský parlament nebo japonský parlament, kde se jako perou křičej na sebe nebo italský parlament a říkali jsme si, no jo, to ty naši politici jsou nudní. Oni by tohle nikdy neudělali, ale teda musím říct, že to začíná už být jako drsný. Jo. Kdyby ty trika nechali být, jak Černochová, tak ten Babiš a nějak normálně se bavili, tak by to bylo jako lepší, ale to asi lepší nebude. Tak to byl ten první koment. Ples jako Brno byl ples, myslím, že to jsou dva týdny nebo takhle. A, a já jsem asi větší snobárnu jako nezažil. Jo. Já vím, že ty plesy jsou takový že se lidi jako hezky oblíknou a tak, ale upřímně řečeno, to, co předvádějí v tom Brně, překonává moje představy. Já si pamatuju, že tady býval ples v opeře v Praze a to byla taky snobárna jako hrom, jo. Ale nebylo to teda taková snobárna jako ples, jako, jako, jako Brno, jo. Ne nevím přesně, proč to je, jo. Praha s Brnem pořád jako soupeří, e, třeba Ostrava s Prahou nebo s Brnem nesoupeří, bo je Ostrava, jim to jedno. E, Brňáci nadávají na Pražáky, Pražáci nadávají na Brňáky, furce, furce jako pošťuchou a teď to vypadá, že teda začínáme soupeři, kdo bude mít větší snobárnu. Já si myslím, že zatím vede Brno. Čímž jsem chtěl uvést jako další téma, což je Tatiana Kuchařová. Tatiana Kuchařová rozčiluje bulvár tím, že nevíme, kdo je její partner. Jo, tak buď se s ní stala jeptiška, na chlapy zanevřela po rozvodu s Ondřejem Gregorem Brzobohatým, anebo si chrání svoje soukromí. Víc možností v zásadě není. Jeptiška, nevím teda, jo. jak je to bejvalá Miss World, je to fakt krásná ženská, a že by byla úplně jako jebtiška, to, to by se rozhodla prostě zanevřít na všechny chlapy a, a vykašlat se na ně a žít si svůj život. Nevím, to se mi zdá takový divný. Jo. A, a takže Bulvár se snaží investigovat. Ona byla na plese jako Brno s americkým profesionálním tanečníkem, tanečníkem který, který, který se jmenuje Michael Peter. Akorát on je jako ženatý. to je tenhle ten chlapík, Ona jako na která že je v Americe, ona tam žila dřív taky, jo. že se znají, tam to jako roztočili, přivolali v té snobárně velkou pozornost. A ona potom na otázky, jestli tvo, spolu tvoří pár, tak říkala, že ne, ale že se lásce nebrání. A když by se chtěla jednou vdávat, tak uh, by chtěla anulovat ten církevní sňatek s tím Ondřejem Gregorem Brzobohatým, čímž tomu moc nepomohla, takže uh, se teď spekuluje, jestli teda je sama, nebo jestli on se kvůli ní rozvádí, nebo jak to je. No, já myslím, že to holka dělá dobře, jo, že ať udělá, co udělá, tak to vždycky bude blbě, protože je teď médii ne neoblíbená, jo? jako bulvárními médii. Protože oblíbené je Ondřej Brzobohatý a všichni si myslí, že ona stála za, za tím únikem těch fotografií, jak on se převlíká za tu drag queen do toho převleku dámského. Myslím, že si říkal Tiffany bitch nebo bitch Tiffany nebo takhle nějak. Ale ustál to dobře a všichni si myslí, že ona ho tím chtěla jako poškodit, jo? že to pustila do médií někudy přes někoho nebo tak a že se to otočilo proti ní. Takže ona teď celkem chytře si dává rádiový klid. Ten chlapík, ten tanečník, jestli její partner, to opravdu nevíme. Ona byla jako jedna varianta, že se jí nepodaří tady vůbec zůstat, jo? že jí tam, ty média tak pronásledují, že to nevydrží, někam se odstěhuje, nejlíp do Ameriky. Tam by teda bulvární média si nezajímala, ale myslím si, že český, český oč, že by tam někde pronásledovali, takže prosím vás, já nevím nic jiného. Já jsem jenom chtěl zauvažovat, že to teď Tatiana Kuchařová dělá dobře, protože ať by představila kohokoliv, tak by to vždycky bylo blbě. A teď další komentář. Jednu věc jsem nikdy neměl rád, jo. A to jsou zájezdy chlapů, třeba na golf, na lyže, nebo takovéhle věci. Kdy, já nevím, pět, šest chlapů se domluví, že pojedou na prodloužený víkend, já nevím, do Itálie nebo na malorku hrát jako golf bez žen. jo. Takže se urvou od rodin a jedou hrát jako golf, což nikdy ne ne nekončí dobře buď na ten gol vůbec nedojdou, protože je, je blbě po včerejší pářbě, nebo tam začnou honit holky, nebo aspoň jeden z nich je manželce nevěrnej A všichni se tam jako vytahují, jaký jsou jako hrdinové, aby už v letadle na zpáteční cestě měli uši dolů a uh, říkali, miláčku, byl jsem hodnej, strašně jsme si zahráli, vůbec jsem nepil proč máš tak krvavý oči, ne, to mě něco spadlo do oka. já tohle to neměl rád, já se toho nerad zúčastňuju. Z nějakého důvodu je to strašně populární. Jo. fakt, jo. Podívejte se na hory, kde je prostě partička pěti chlapů, který jako si jdou zaližovat a pak už se těší na to pivo a že budou honit holky a půjdou do baru a hold prostě kočka není doma, myši mají pré, takhle. Snažím jsem to vysvětlit, srozumitelně. A z nějakého důvodu fotbalová asociace České republiky podporuje tady tyhle ty akce. Jo, jak jinak si vysvětlit, že soustředění, soustředění fotbalových rozhodčích, fotbalové asociace, komise rozhodčích, udělali v, v lednu na Tenerife, na Kanárských ostrovech. Jo. Já vám jako z žádného valného smyslu, jo. tak oni ty rozhodčí jeli na Tenerife se soustředit, povídat si o varu a, a, pravidlech a tak. A byli v hotelu a samozřejmě to dopadlo, jak se dalo očekávat, jak to na těchto akcích jako dopadá. Jo. Ty rozhodčí se tam ukrutně ožrali, dělali hrozný binec v tom hotelu. Nějak ještě někoho napadli, snědli tam snídaní v ostatním hostům, to vedení hotelu řešilo spoustu stížností, protože byly prostě jak, jak dogy, jo? že se zlili jak vázy a dělali hrozný bordel. Upřímně, co jiného jako čekali, jo? když pošlou partu chlapů prostě bez manželek na Tenerife s důvodněním, že budou dělat si soustředění o pravidlech. Tak to dopadlo, jak to dopadnout mělo, nebo jak to dopadne vždycky, přesně nevím, proč se soucidění v fotbalových rozhodčích nedělá normálně tady v Praze, v sídle fotbalové asociace nebo takhle někde, aby je manželky měly pod kontrolou, protože to by to nedopadlo, jak na tom ten španělský tisk to dost prožívá, jo. Komise rozhodčích, fotbalové asociace řekla, že už to s nima nějak urovnala, tak to jsme rádi a ta částka taky nesouhlasí.